Ahoj, opět se hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, no novou, už jsme ji hráli na streamu, už byla i ve videu, jmenuje se Siege Survival Gloria Victis. Ano, název zůstal, název je stále stejný, 4 slova, která se pletou, občas to řeknete jinak, občas zase, pokaždé to řeknete jinak, nebo aspoň já. Vím, že tam jsou ty 4 slůvka, ale vždycky to spletu. Každopádně, Siege Survival Gloria Victis vyšlo a teďka upřímně nevím, jestli jsem se zapomněl podívat, jestli je v předběžném přístupu. Není sláva, pijte sláva, volejte 3x hurá, není to předběžný přístup. Že by se začalo něco měnit, občas teďka, nebo ty hry poslední dobou mi přijde, že vycházejí, jako, že vyjdou skutečně, že to není předběžný přístup, ale některé z nich jsou v podstatě předběžné přístupy, jen to tají. No, doufejme, že to je případ Survival Gloria Victis, protože když jsme to hráli, tak to vypadalo velmi hotově. A my jsme z toho měli nějaký ten stream, 2-3 myslím, něco takového, to je uloženo na druhém YouTube kanálu a měli jsme z toho i videa, myslím, že 1, 2 a to je uloženo tady na tomto kanálu, takže pokud vás to zajímá, tak se na to klidně mrkněte a Siege Survival Gloria Victis vyšlo, je to za 20 € aktuálně, což je se slevou 20% a pak to bude za 25 €. No, o čemže to je, pokud jste neviděli ty předchozí videa nebo streamy, tak je to jako This War of Mine. Pokud nevíte, co to je This War of Mine, no tak to bude těžký, ale nějak se to pokusíme přiblížit. Je to v podstatě takové přežívání, máte nějakou partičku lidí a musíte přežívat dny a noci jednotlivý. A snažit se nezemřít. This War of Mine je zasazeno do relativně v současnosti, do nějakého válečního konfliktu někde na východě nebo na Balkáně, nebo kde to bylo. A máte dům, ve kterém jsou přeživší a je to neúprosný boj s časem, kdy postupně všichni tak nějak jako onemocní, umírají hlady, někdo je zastřelí někde a tak dále. Tady je to podobný, akorát nejsme na válkou zkoušeném Balkáně nebo někde v východní Evropě, ale jsme ve středověku nějakém asi imaginárním a útočí na nás něco jako vikingové. No. Myslím, že před touhle hrou byla ještě nějaká jiná, která se jmenuje Gloria Victis, mám takový pocit, to bylo jako, že MMOčku nějak a ten svět se tak nějak přelil i do této hry, ale úplně neznám ten lore, takže vám nepovím kdo, co, jak, proč a tak dále. No dáme si novou hru, tady se změnilo hodně, tady máme spoustu různých možností a jsem z toho celý paf, nevím co je co, tak si pojďme projít, protože tu máme basic, máme tu challenges a máme tu custom, tak když si vezmeme basic, tak je tu story, quick start a explore. Story, což je hlavní scénář s plným představením a tutoriály, to už jsme hráli v podstatě, my jsme hráli prvních asi já nevím 10 dní v té hře, dokonce bylo dostupný demo, pokud se nepletu, který mělo nějakých 8 nebo 5 dní nebo něco takového, no. To jste si mohli zahrát, než ta hra vyšla. Možná i teďka furt si to můžete, nekoukal jsem fakt, takže každopádně to hrát nebudeme, protože ten tutoriál, co jsme měli, jsem to všechno nezapomněl, to uvidíme brzo. Je tu rychlý start, který nás hodí rovnou do hry s běžnou obtížností, ale s rychlejším v podstatě jako začátkem a bez představení, no to bychom si mohli dát asi, on tam je jakože nějaký příběhový představení, ale jak říkám, hráli jsme to už, myslím, že 2x dokonce, protože jsem restartoval tu jednu hru, takže, nebo jednou na videu a jednou, nevím, jednou na streamu. Pak tady máme průzkumníka Explorer, což je jednodušší ekonomický a jaký to jako lovení, protože se vydáváte podobně jako This War of Mine v noci na nějaký lov surovin, a věcí a lidí dokonce, tak to je jednodušší tenhle aspekt, nebo tyto aspekty. A je to lepší zaměření se na příběh, na průchod příběhem. Tak to je docela dobrý pro lidi, kteří se chtějí prostě projít příběh a pač tam nějaké je a nechtějí se vyloženě jako strachovat, že jim nevíde jídlo nebo bylinky a podobné věci a někdo jim umře a budou to muset restartovat, že jo. Pak jsou to nějaký challenge, což je Scavenger, Defender a Survivalist. Scavenger je nějaká jako výzva v podstatě, která se zaměřuje na noční fáze hry, což je to sbírání těch surovin různě.
Defender, či obránce, a ta se zase zaměřuje na tu podporu té věže, což je specifická část té hry. Pak je tady přeživší ten zamknutý survivalist, velmi obtížná hra pro zkušené hráče, okay, New Game Plus. Dobrá, dám si Quick Start, nevím, co jsou tyhle ty ikonky, možná jako s kým budete začínat, protože tam máte některý lidi, že jo. Tam jsou lidičky, který, jako za který hrajete, nebo který používáte. Možná to jsou oni, uvidíme. Dáme Quick Start a uvidíme, uvidíme, co nám to přinese. Já se na tuhle hru podívám jako na YouTube videích, ale taky se mrkneme na stream. Taky to bude na stream. Tady je ten úvod. Pěkný úvod. To se povedlo. Rozebírali jsme to už na streamu i na Discordu, že ty zbroje a vybavení a takovéhle věci, to je takový jako myšmaš trošku, není to historicky přesné. začali jsme sklízet, když izmirští zautočili z ničeho nic a chytli nás na švestkách, no, možná tak na žitu. Rohy války zazněly celým Edringem a kouřem naplněném městské ulice se zbarvily do červena krví i občanů. Divocí válečníci z Kargaldu zautočili na náš domov. Okay. Jako příběh tam je, musím říct teda, jako, že jak jsme hráli ten přístup, co jsem měl, tak řekněme, že můžu to zapauzovat a tady budu se kecat, to zpomalím. Řekněme, že mě to tak jako nevtáhlo, jako emocionálně, nebo This War of Mine bylo, řekněme, takový jako drsnější. Jo, máme tohle borce, ok, tak co budeme dělat, ty bláho? Tady musíme něco postavit, že jo? Tyjo, já už si to nepamatuju. To je zajímavý. OK, chtěl by to asi pilu na zpracování dřeva, jo, že to můžeme postavit tady takhle. Jsem si možná měl dát ten tutoriál. No tak pokud nevíte, tak tohle je vaše jakoby to je pevnost, kde jste, zbytek jako hradu, protože větší část oni už nějak dobili. A tady jste se jako zabarikádovali a tady jste a zde v téhle modré části můžeme stavět nějaký stanice kraftící, tady máme nějaký čuníky, nějaký slepice a tohle odstranili, zajímavý. Tady můžeme teda jako si vybírat, co budeme dělat, jsou tu různý sklady s jídlem, tady je trebušet, který můžeme snad opravit už, v to předběžným přístupu nebylo, tady máme postele nějak a tak dále, tak tady v té modré zóně to budeme stavit, protože ta modrá zóna je bezpečná víceméně, oni na nás budou v průběhu dnů různě nás zasypávat šutrama z katapultů a taky nás budou... Nepočkej, já to mám tady už, já jsem Jouda, víte, já to mám tady. OK, tak znova, já jsem si nevšiml. Takže budeme muset... Můžu postavit postel mimochodem? Takže budeme muset... sušičku možná postavíme. Ohniště máme, to jsem tam viděl. Workbench by to chtělo, na to potřebuje nějaký dřevo, to zatím nemáme. Jsou tady nějaký trosky, můžeme tady něco prohledat? Myslím, že to je všechno prohledaný, slepici, čuníci. To tady zůstalo, OK. To je dost takový jiný start, než byl.
Možná postele si budou postavit. To zrychlím. Jo, jdou postavit postele. Tak postavíme za to dřevo postele. Dřevo, látky a nějaký vlákna. Jedna postel bude zatím stačit, protože oni se budou víceméně střídat. Takže to bude, tak, to bude takhle. Tebe označíme a nic už stavit teda nemůžeme. No. Tady pak máme další sklad. Takže my tady máme jako pilu, že jo? My tady máme ohniště, my tu máme nějakou pracovní desku nebo stanici, máme tady řeznický stůl, máme tady opravnou dílnu nebo opravářskou dílnu, máme tady dílnu na bylinky, sušičku a máme tady kompost. Tak každou tu budovu můžeme upgradeovat pak na vyšší úroveň, tady máme sklad s jídlem, máme tu nějaký bylinky, máme tu vejce a máme tu čistou vodu. Můžu já něco uvařit? Musím se podívat, jestli můžeme něco uvařit. Já z tohle tady jako nic nemůžu v podstatě udělat. OK. Můžeme uvařit jedno jídlo. Tady můžete vybírat alternativy, jo? Můžeme vařit z vajíček, nebo z čerství, nebo sušený zeleniny. Dobrá, máme dřevo nějaký. Já zatím možná počkám. Bastion. Tak, tohle je zásadní jakoby část, vidím, ty mě dostanou docela rychle asi a to bude pak restart, pač zase si úplně nepamatuju, jak, co jako, tak nějak si pamatuju, co dělat, ale v jakém pořadí, ono to, na to bude záležet, že jo, abyste si zbytečně nepostavili něco, co zrovna nepotřebujete, co se bude hodit až třeba třetí den a vy se postavíte první den, tak nebudete mít suroviny postavit něco, co potřebujete ten první a druhý den, že jo. No. To je taková ta hra, kde časem tak nějak zjistíte to správný pořadí věcí, jak co dělat. Což v tom momentě je to takový už relativně nudný, že jo? Že když víte co a jak, tak to, ta sranda v tom objevování už zmizí. Ale zase jako pak baví, že už ví, co má dělat, tak jako dostávat se dál a dál. Mě baví to objevování, to mě baví asi nejvíc vždycky na těch hrách. Tak tady máme ten bastion, tu jako nějakou tvrz, pevnost, kterou brání obránci a každou noc, nebo každý jako den, každých x dnů, tak tady další bitva za dva dny, probíhá bitva, no a střetnou se obránci a útočníci tady, číslo jednoduchý, že jo, máme 32, oni mají 35, mají víc, takže nás trošku víc semelou, ne že nás porazí, ale víc nás semelou, my máme 13 tam členů posádky, 13 můžu je připraveno bojovat, můžou být zranění, můžou být nemocní, můžou být mrtví, že jo, mají nějakou morálku. Tohle jsou problémy s tou pevností. Tady jim chybí munice, nemají šípy a chybí jim zbraně. Nemají dostatek zbraní na blízko. Když se podíváme sem, tak tohle je stav výzbroje. Nemáme meče, máme 5 seker, máme 2 luky, nemáme šípy. Nemáme těžký zbroje, máme jenom 6 lehkých zbrojí. No, tak 14 znamená, jak vypadá naše opevnění. To je 7 kamenů a 7 cihel, nemáme žádný balisty, součástky do balist, tady je jídlo, mají 13 jídla, 20 vody, to zatím je docela dobrý. A my můžeme jako posílat, že jo, my můžeme tady dát vodu a pak to poslat, vidíte, jak jim to tady naroste trošičku, a poslat to do té tvrze, do té pevnosti. Tohle je zásadní věc, protože jakmile tohle padne, tak je myslím, že po vás. My tam můžeme poslat nějaký ty šípy asi. By možná šlo poslat, boom, ten to tam pošle. Jo, dá, tenhle se nudí, já se můžu podívat, tady nějaké jakože dělník Flint. Tady jsou nějaké jejich jako příběhy. Jak říkám, oni se tady snažili, jo, tam byla nějaká sebevražda, a děti mrtví a já nevím. Možná už jsem zase, jak jsem o pár let starší, tak jsem zase o něco větší cynik, než jsem býval, ale prostě mě to tolik nezasáhlo, jako třeba právě to This War of Mine, ale je fakt, že This War of Mine jsem hrál před lety, takže to je zase něco jiného. Nikdy jsem si ve svém životě nemyslel, že se můj život může kompletně změnit během jediného dne, nebo během dne. Včera jsem jednoduše dělal svoji práci u zvířat a nyní jsem v ruinách hradu obklíčeného divokými útočníky a doufám, že brzy přijde pomoc. Nechť naši předci nás ochraňují v těchto zoufalých časech. No tak to je super. Vy tu máte i zvířata, zvířata můžete zabít, zvířata nemusíte, měli byste krmit, zvlášť slepice, protože ty snáší vajíčka. Máme 3 slepice?
ve fakt, že jo, oni byli dřív dvě. A máte čuníky. Čuníci, myslím, že dělají v podstatě jako kompost, že jo. A já můžu přeskočit na noc taky mimochodem, já zatím začnu tady prohledávat tohle to. A takže je dobrý jako si je nechávat na hnůj, ale když je kuchnete, tak budete mít maso, že jo, tak z toho bude docela dost masa, no ale je to konečný, že máte dva čuníky a zabijete dva čuníky, jak jste v háji. Můžete pak pěstovat i nějaký věci, to já tady teďka aktuálně nemám moc co dělat, já můžu tady vyrábět možná nějaký dřevo na otop, tady fire, tady máme pilu, že jo, tak tady můžeme dělat firewood z tohle dřeva, tady můžeme dělat prkna, který jsou potřeba ke stavbě a tady můžeme dělat firewood z prken, no. Takže uděláme třeba z jednoho tohle dřeva, uděláme tři firewood. No, takže tak. Tady vpravo nahoře vidíte, jak probíhá, jak ubíhá čas, tady je snad jako ráno, tady je den a tady už je noc začne, tady můžete zpomalovat, zrychlovat čas, tady máte počet dnů, tady můžete přeskočit vpravo nahoře, můžete přeskočit na noc. Co je důležité, je vlevo dole, tady se podíváme na ty naše paňáky, tak třeba Hugon, počkej, to si přečteme. Hugon, oni mají nějaké vlastnosti, tak má lepší obchod, healing, tak teď nevím, jestli to je myšleno, jakože se on sám líp uzdravuje, asi jo, nebo že on uzdravuje ostatní, ale tady myslím, že se každý uzdravuje sám, takže to je spíš jako jeho, že on se líp uzdravuje. Pak fighting, není tak dobrý bojovník a piják, jako drinking, pití. Možná má jako větší spotřebu. Teď otázka, jestli to myslí jako, protože tady pijete vodu. Tak asi myslí jako, že větší spotřebu vody. A nebo taky je ochlasta, ale alkohol nevím, jestli tady je, myslím, že ne. Celý svůj život pracujete tvrdě, abyste dosáhli vyššího stupně, vyšší úrovně, bohatství a reputace a poté se všechno rozpadne. Byl jsem v městské radě, možná stále jsem, ale město je pryč. Nějak pochybuju, že i smírští budou chtít platit naše daně. Okej, okay. Dobrá. Tak to je dobrá banda, no vlevo dole je důležitá věc. Jo, tady to máte taky popsané. Myslím, že je takhle, ta hra má strašně krásnou a strašně dobrou UI, to se mi na ní líbilo, to jsem zmiňoval právě dřív v tom videu i na streamech, že to UI, to uživatelský prostředí téhle je fakt super, se mi líbilo, neměl jsem skoro téměř žádné výtky. A tady máte důležité informace o jednotlivých těch vašich paňácích, tak třeba tady Flint, vidíte, že je odpočatý, je nakrmený, je lehce žíznivý, ale to ještě není potřeba řešit. Oni ty ikonky postupně zbělají, zžloutnou, zčervenají. A myslím, že jsem oranžová, nevím, nejsem si jistý. Každopádně lehce žíznivý, je zdravý, je fit, je v pohodě a je smutný, ale. No, tenhle, jo, ta je žlutá, ten je v depresi dokonce. Žlutá je v depresi, no. Hele, našli jsme něco v tom bordelu. Ten bordel je tady takový jako bordel, já myslím, že to je nekonečný bordel. Já si nejsem si jistý, já jsem to na streamu předtím moc nepoužíval. Možná ten bordel je konečný, ale přijde mi, že to je taková jako nekonečná tady taky jako trosky, který furt můžete prohledávat. Ono to trvá strašně dlouho, takže to je většinou jenom, když se nudíte, ale toho času, kdy se tady budete nudit, tady příliš jako si myslím není. Jo, jediné, co mi vadilo, bylo to písmo trochu v tom, když jsem teďka klikl na to, se tam objevilo, tak to písmo. Jinak všude písmo a všechno je krásný, všechno je pěkný, všechno se mi líbí, je to paráda. Tak, máme Flinta, máme Hugona, ten je smutný, ten je v depresi, to jsou hoši, ty, jo. A my si můžeme vybrat, co s nima budeme tu noc dělat. Stejně jako This War of Mine, jo. Můžeme si vybrat, jestli budou spát, můžete vybrat, že budou spát na zemi, nebo když máte postel, že budou spát v posteli, jako tady Hugon. Můžou jít prozkoumávat ten za nepřátelskou linii, to zatím nemáme odemknutý, a můžou jít prohledávat město. Tak Flint bude prohledávat město a Hugon, protože je v depresi, tak si bude lehnout. Tak pošleme to. No a teďka si můžeme vybrat vlastně, jako kde se chceme objevit, to je to město celý. My jsme někde, já nevím ani kde jsme. Možná tady ani nejsme na téhle mapě, tady jsme, nevím, těžko říct. Každopádně máme odemknuté jenom jeden jakoby vstup, tohle je inactive passage, tohle je inactive passage, tady se můžeme objevit, takže půjdeme tady do téhle zóny, the golden corner. Vždycky, když na to najdete myší, tak uvidíte, myslím, že na ten název, jo, víceméně, jako víceméně asi kamkoliv. Jo. Najdete, tak vidíte jako nějaký popisek o čem, že ta zóna je, ale hlavně co vidíte je, čeho je tam dost, průměru a málo.
Takže vidím, že tady je hodně materiálů ke stavbě, látek různých nebo textilů, nějakého jako zeleného, což jsou ty bylinky, a vody je tady hodně. Je tady průměrně tady docela dost i toho dřevěného materiálu, nebo dřevěných surovin, ale je tady málo jídla, těch léků a výzbroje. Vy potřebujete sebou na cestu různý jako nástroje, podobně zase jako This War of Mine, nebo i, by to připomíná i Darkest Dungeon, ne? Že si berete sebou louče, tak tady potřebuje taky louči, můžete spálit nějaký mrtvoly tam, ale nejdůležitější je lopata, si myslím. Lopata je věc, pomocí který si můžete prohrabat, protože některé ty uličky jsou zavalený, no. Já si sebou nic brát nebudu asi, není potřeba, takže jídlo, pití to brát nemusíte, to nehraje roli v tomhle tom, což jsem myslel ze začátku, že bude. Tak a tady se změní trošku ta hra, vy se můžete jako pohybovat, jo? Vy se teďka pohybujete. Jo, tady můžu, já to můžu prohrabat. Tady se můžu, potřebuji lopatu, abych si prohrabal dál. Hele, tady máme nějaký bordel. Jak to, že běží tak rychle? Jo, co mi vadilo, je občas jste jako double kliknuli. Jo, občas jste měli, že když kliknete jednou, tak jdete potichu pomalu. Ten, vidíte, co dělám za hluk. Tu kameru mohli tady odstranit, jo. To je schovka tohle, když bude stráž, oni tady obcházejí. Ty protivníci, ty nepřátelé, tak se můžete schovat a oni vás neuvidí. No. Ale co se občas dělo, bylo, že hele, maso, ty krásou sušený, to je super, to vydrží dlouho. Ono se to může zkazit taky mimochodem, takže bacha na to. A nějaký vlákna, fajn. Co se stalo, že občas jste klikli, ale z nějakého důvodu to udělalo jako double click, tak on se rozeběhl, že jo, a najednou vydává mnohem větší hluk a ty stráže můžou 9 vody, ty bláho. Ty stráže ho můžou slyšet a můžou po něm jít. No, vy máte nějaký palcát, či co, nějakou palici u sebe, ale můžu otáčet tu kameru nějak? Materiál, ten potřeba ke stavbě a dřevo. Já můžu, ok, dobrý. Ježi, já jsem půl. Dobrá, to se dá otáčet. Teď nevím, jestli jsem to viděl i kdysi, anebo... Dobrá, tady by měla být stráž někde chodit. Tady hlavně by měl být někde vstup do mezi baráky. Vstup mezi baráky, kde bude nějaký úkol, nebo úkol, kde bude obchodník, nebo byl tam obchodník, možná se to mění, třeba je to random. Bylo zajímavý, kdyby to bylo random, ty věci náhodně generují. No jo, vidíte, běžím. A teď jsem to double clickl, jako to zase to byla moje chyba. Tady myslím, že byl vstup, ano, tady je vstup do toho. Prohledáme tohle ještě. Tady hoří, to můžete uhasit, jo? Nebo tady hoří, tady můžete použít louči. Tak, a já už mám docela plno. Bylinky tam dám a už jsem plný, mám všechny sloty obsazený. Takže já už toho moc nenajdu, jenom to, co mám v podstatě. A nebo můžu normálně ty věci přendat zase zpátky a můžu zůstat na tom místě. I do příští noci, jo. Když se sem vrátím, tak tam budou ty stejné věci. Můžete brát take all nebo na to postupně klikat. Proto by se docela i možná hodilo, co? Tohle dáme pryč zatím, tady máme 10 tohohle, tohle nepotřebujeme tolik, takže to vezmeme takhle a dřevo můžu maximálně po 5. Dřevo po 5, tyhle materiály po 10, vodu po 10, bylinky určitě myslím, že taky po 10, tam je to napsaný, není? Pravým kliknutím si odebřete menu a abyste viděli, co s tím můžete dělat. Ale nevím, jestli to tam je napsaný. Není to tam napsaný, jaký co má stack. Dobrá. Jak se to stakuje, tak tady prohledáme ještě tohle a pak můžeme víceméně vyrazit zpátky, tady ubíhá zase vpravo nahoře čas. Vezme takhle všechno, jasně, tamto dřevo už mi to nevezme, protože máme plno. Tady není úkol, ty bláho, tady byl úkol, možná se objeví třeba časem, třeba vím. 9 špinavý vody, ta se musí převařit, tak to nechci, dobrá, tak jdeme pryč. Tyhle třeba tu stráže nejsou, hele. Protože já bych je teoreticky jako viděl na druhé straně. Vidíte světlo, jak procházejí kolem. Ještě zkusíme něco prohledat, třeba najdeme ještě nějaké věci, co budeme mít. Už. To všechno máme už plno. Okay. Na to, že to psalo, že toho dřeva je tady málo, tak je to tady docela dost, mi přijde. Tady nějaký úkol.
Ale to není, myslím, že úplně jako úkol, tam mi to řekne, že to je zavalený, že se tam nedá dostat. Hele, tady máme sekery, to budu potřebovat. Já tohle dám pryč a tohle si vezmu s dovolením. Tak, děkuju. Ještě projdem tohle a půjdem zpátky. Ano, tady... Můžeme si tam zajít boptat, nebo podívat, cože to je. Jo, okej, to máme všeho. Ještě tohle. Za chvilku bude ráno už, jo, už mi to hlásí, že už mám jít zpátky do hradu. Můžete kliknout, jak vám to zahlásí? U cenosti nějaký. Můžeme si jenom tohle. Můžeme si ještě poptat? Já se tam nedostanu. Okej, přes tohle. Zajímavé. Já to musím asi vybrat celý. Já můžu kliknout na tohle a on mě to okamžitě pošle domů. Počkej. Neposílá. Zajímavý, to nefunguje. To fungovávalo. Fungovávalo? Je to slovo? To fungovalo. To když si fungovalo, vy jste na to klikli a on se rozeběhl. To jsem právě chtěl říct, že je taký naprd v podstatě, že on se rozeběhne, to za prvý, a za druhý jde úplně nejkratší cestou, takže občas to může být docela špatný, když půjde třeba kolem stráže. Tak noc byla klidná, ale nepřátelský útok může přijít každým dnem a musíme být na něj připraveni. Měli bychom využít této šance a pomoci vojákům v tvrzi. Ano, výborně. Tak my bychom mohli třeba tady... Teď vidíte u těch jednotlivých hezů zpomalím, u těch jednotlivých paňáků zase, že už je unavený a jakmile jsou unavený, tak pracují pomalejc. Je žíznivej a tohle je velmi žíznivý. Tak já se s ním napiju, což znamená, pojď. Ty jsi sflákal celou dobu, ty bláho. Ty pojď sem, pojď sekat dříví možná, nebo pojď se podívat, co můžeme postavit. Tak. Mě zajímá, co můžeme postavit. Můžeme postavit spoustu věcí. Já postavím workbench asi pravděpodobně, protože tady vidíte ty jedničky, to máme už. Když tam je jednička, znamená, že to máme. Takže postavíme workbench, což nám sežere 9 dřeva. A jednu ty vlákna, to postavíme třeba tady. Tak. A ten druhý joudá, můžu klikat takhle, se půjde napít. Tak, on se napije, boom, a bude to v pohodě. Je, lehce. Z toho žlutého už se to vyplatí dávat pryč, ale z toho bílého si myslím, že to je ještě relativně brzo. Tak. My jsme mohli jít kopat. Uvidíme, co. Myslíš, že na začátku je teďka dobrá jako šance, příležitost to vykopávat? Pač ono to trvá pak. Ono to trvá strašně dlouho. Ten progres, ten postup toho vykopávání se vám ukládá. To znamená, vy můžete vykopat třetinu jeden den, třetinu druhý den, třetinu třetí den, že jo? A takhle to v pohodě. Nemusíte to udělat najednou všechno. Ale trvá to dlouho a myslím, že pak budete mít jiný problémy. Tak, my potřebujeme, já vím, že potřebujeme tyhle ty sady. Tyhle ty nesmysly. Pak potřebujeme lopatu, ale lopatu ještě nemůžu. To musím upgradeovat tuto budovu. Potřebujeme tyhle sady. Potřebujeme dvě prkna a tohle to máme všechno, tak uděláme tohle z toho, on to vycraftí zatím. Jediný je škoda, že já se jako nemůžu podívat na ty budovy teďka třeba, že já tam vyloženě s tím joudou musím jít. Musím kliknout, boom, on tam musí jít, nesmím nic jiného dělat. A pak teda jakože vidím, co můžu postavit, co na to potřebuju. To je škoda. Dobrá, a nebo si tady otevřu tohle z toho okýnku a vidím... Vidím tohle z toho. Ne, a tady vidíte vlastně jenom to, co vyrábíte. Myslím, že... No. Workshops, tak workbench, to je to, co jsme teďka postavili. To dělá šípy, lopaty, to je na druhý úrovni, že jo, na druhý úrovni fireplace. Může asi čistit clean water, jo, tu špinavou vodu můžeme tady vyčistit. Tak, to jsou předměty a tady vidíte, z čeho se co dělá. Takže ze dřeva se dělá tohle z ty věci, z firewoodu se dělají tyhle věci, nebo za pomocí toho se dělají tyhle věci, za pomocí prken se dělají tyhle věci. A tady je crafting. Z jednoho dřeva potřebuju 3 firewoodu. Proč se mají opačně, zprava doleva? Proč se mají zleva doprava? A tohle je dobrý, to je fajn, že to tady je takhle teda. To je dobrý, to se mi líbí. Ještě bychom teda potřebovali Butcher Stable, ale já nevidím, co mě bude stát a postavit. Že jo? Butcher Stable, to je crafting, items. No tak já nakonec nevidím, ty bláho.
Je škoda, když na to najedu, se nic nezobrazí. Hmm. Tady můžeme připravovat maso, že jo, rozdělávat, nebo zpracovávat, tady můžeme mít vlákna a vyrábět fodr, prostě žrádlo pro zvířata, aby nám neumřela hlady, to je důležitý. A pak potřebuji repair workshop, abych opravil tu sekeru a další věci, zbraně a tak dále. A tenhle ten herbal workshop, abychom si dělali bandáže, nějaký obyčejný, nějakou látku třeba, lepší bandáže, bylinky a tak dále. Tak sušička je na maso, sušení máme. Okej, okay, cool. Tak jo, no já myslím, že takhle jako do začátku na úvod by to zase stačilo. Tady máme, myslím, že seznam surovin, co máme, že jo, no jasný. Máme jeden ten fodr, tím můžeme nakrmit, máme pak rotten food, což je jako zhnilý jídlo, který můžeme použít k výrobě toho fodru. A teď upřímně si nejsem jistý, kde se to dělá. Pojďme se podívat ještě na ty stanice. No, takže to by takhle stačilo asi na úvod Siege Survival Glory a Victis. No, na úvod, my už jsme to, jo, ono se to dělá v tom Butcher's Table vlastně. My už jsme to hráli, my už máme tak nějak pár dní za sebou, uvidíme, jestli se dostanu dál, pač jsem to trošku pozapomněl od té doby, co jsme to hráli, ale snad si to rychle připomenu. Já potřebuji spoustu dřeva, ty bláho, spoustu dřeva. To je hnus, jo, vidíte, tady potřebujeme ty nástroje už na tohle, ty věci. 3 prkna potřebuji na ten repair workshop. A nebo 2 prkna na tohle, to může vyrobit ten herbal workshop. OK, dej mi dřevo, udělej mi 2 prkna. Že ty 3 dřeva nás stejně nějak jako nespasej. Vidíte to? Už je unavený, velmi unavený, tak to je žlutý, takže pomalejc maká. No dobrá, hele, tohle to bude z tohohle videa všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like nebo napsat komentář, já se rozhodně budu těšit zase někdy na příště. Tak čau. We'll be right back.